I láska k otužování je láska. Tentokrát jsme vyrazili do Vltavy s Danielem Landou, protože popovídat si s ním můžeme i o jeho úterní schůzce s premiérem, kde bude s odborníky řešit současnou situaci. Já tedy nevím, co je odvážnější, jestli hupsnout do té ledové vody, nebo vyrazit řešit do sněmovny epidemii. Jo, takhle. Hlavně, aby to neskončilo nějakým flákancem. Daniel Landa není jedním z těch, kteří podlehli módní otužovací vlně. Sám s ním začal mnohem dříve. Asi před 4 rokama, ale zase nejsem žádný jako super otužilec, ale tu studenou vodu mám rád a chodím do ní často, 3x týdně třeba. Když se začíná, tak jak to vypadá? My jsme začali z hurta. Před těmi 4 lety jsme začali rovnou bez nějakého sprchování nebo tak. Prostě jsme do toho vletěli na tvrdáka takzvaně. Otužovám to samozřejmě imunitu. Nemáte pak běžné choroby většinou a vůli vám to buduje. Ducha a zdraví. Tělu se nikdy nechce, ale hlavě se chce. A jaký to je, když vlezete do té vody? Co cítíte? Studenou vodu. Já jsem se nikdy neotužovala, takže já nevím, jestli to dá nějak popsat. No, u nás u chlapů bych to popsal asi takhle. A když je pak vylezete? Vlastně vám není zima, pak když vylezete ven. Ano, mrznou vám prsty, tak se jako třesete, ale není vám zima prostě. Je to skvělý, naprosto. Všem to doporučuju. Ale tak jsme se krásně zmočili. Je v podstatě asi minus 8. A je to super. Po otužování už je ale čas přemýšlet i nad tím, jak bude vypadat úterní schůzka ve sněmovně, kde Daniel Landa a jeho tým odborníků bude jednat mimo jiné i s premiérem Andrejem Babišem. Jde nás tam 5 a uvidíme, jak to bude. Já vůbec netuším. Prostě důležitý je, že jdeme přednést něco, po čem volám asi půl roku. Půl roku se snažím, aby dostali sluchu nějaký jiný lidi, kteří nás nechtějí takhle jako mučit. Jaká by byla, Daneta, vaše cesta, ten váš lék na tuhle situaci? To není můj lék, já žádný lék nemám, protože jsem civil a neodborník, ale po konzultaci s odborníky je to ochrana rizikových skupin a zbytek pustit opatrně žít. Já myslím, že k tomu, aby stát zvládnul tuhle nemoc, není potřeba nouzový stav. Vy byste byl za, aby se otevřely obchody, služby? Rozumně, ale určitě ano.